Pa odrastao sam u Beogradu na Crvenom krstu, a ja se sećam, mi smo imali ono, bukvalno imaš jedne patike dok ih ne iscepaš, te patike su ti i za školu, i za rođendan, i za fudbal, i za napolje, i za sve. I to ti je to, praktično sam više odrastao na ulici nego bilo gde. Sve što smo radili na ulici smo, što kaže ono, postali sve. Neko je postao fudbaler, neko je postao preduzetnik, neko je postao, ne znam, lekar, zubar. Ja sam postao profesionalni borac. Pa od Carlosa očekujem tipično njegov game. Njemu je svaki protivnik biran, svaki protivnik je doveden, svaki protivnik je bio uglavnom iz niže kategorije doveden da se bori s njim. Mislim da to je slabo, ima pravi izazivače, iako se on borio u UFC-u i borio se s nekim ozbiljnim borcima i taj skor nije na lepe oči, svestan sam ja svega da je on ozbiljan borac, da je usko specijalizovan za to što radi, ali mislim da nema čime da me iznenadi. Njegov svaki meč je preslikan, traži žicu, traži rušenje, dole da smara, da gnjavi protivnike, da ih završa. Mislim da je jako dosadan i da je vreme da dođe neki nov šampion te organizacije koji će da pokrene ceo taj show i da digne organizaciju na viši nivo, a ja mislim da apsolutno posedujem svaki aspekt toga. I mislim da ću to pokazati na meču, da ću ih sve iznenaditi. Jer ja tamo neću doći kao ostali, da padnem, da legnem, da pokupim neku lovu i da se predam pre meča. I onaj ko misli da će biti drugačije, taj je budala. Mislim da pravi borci su oni koji se i vrate posle poraza, koji nastavljaju posle teških povreda. Ja sam sve to prošao, vratio sam se. Znam dosta ljudi koji su takmičili su se, čim su izgubili jednom, dva put, nema ih nigde i odu u zaborav. You're in some crazy shape, Michael. Proto jsem se vzal, ty volem ti rozbiješ žebra, volem, jak je líč. Malinko je možná lehčí, ale zase má jako černej, shithole jiu-jitsu, jako na zádech, víš, tam strašně dobře chytá Ambai a trianguluje, se na ně vysere a jenom stává. Za každou cenu, i když nechá pozici, protože Ilíč nebude po triangulovat baru, a když tak good luck, ale on ať jenom stává, protože on je rád na zádech, on se zavře a tak aby to nedělal. Yeah. He's in phenomenal shape, man. Strong beast, man. He's gonna smash it next week. Give me hard work. Carlos a beast, man. Feel sorry for his opponent. If he runs away like crazy, cut him off. Yeah, Carlos looks in great shape, like very solid, very strong, which he always is. We're just here to go over some little fine details because obviously we go way back at London Shoot Fighters, and he's always had a massive knowledge of cage wrestling and great ground control. So we're just fixing some little details with him, going over some old stuff that he knows anyway. But really, it's just a brush up. He looks great, he feels great, he's going to be in great shape. It's going to be a good fight. Pozvali jsme si vlastně dva kluky z Londýna, z London Shoot Fighters, Mikea Shipmana a Mobse, který jsou oba dva skvělí zápasníci Bellatoru. Kluci zase z Londýna nám potom doplnili nějaký detaily, nějaké věci ke kontrole na pletivu a na zemi, takže to hezky zapadá do sebe a nebereme nic než víru. Put your leg here. Mobs je black belt jiu-jitsu je úplně skvělý a dřív jsem od něj dostával strašně na prdel a dneska mě vyšlo i submission do sparingu, což se mě dlouhý léta s tím nepovedlo, z toho mám radost a je to přesně o tom, že na sebe nejsme tolik zvyklí a mohl jsem si vyzkoušet nové věci a naopak oni mě ukázali plno nových věcí, které mě možná chyběly do takové té perfekce toho, co dělám a doufám, že se to ve fightu ukáže. A taky, že dávno jsou pryč ty doby, kdy nás kluci zvenku jezdili mlátit a tady u Andreho něco děláme dobře. Má tady tým plný šampionů, od těžkých váh až po lehkých váh až po ženský. Je vidět, že český MMA je na skvělé úrovni a speciálně Reinders tým, nejsilnější tým v České republice. V 17 jsem začal s klasickým boxem ve Vítkovicích, což mě bavilo. Později jsem skončil s hokejem, tak jsem k tomu boxu přidal volný styl a na to se nabalilo už potom jenom to byl kruček MMA a MMA se věnuju vlastně 12-13 let a baví mě to ze všeho nejvíc. Odvetu s Fialou vnímám jako každý další zápas. Je to prostě jenom malinká překážka, kterou potřebuji překonat. První střet s Fialou byl v Českých Budějovicích v roce 2006 na amatérském mistrovství republiky, kde jsem ho porazil.
A to, co říkáš ty, tak to byl náš druhý vzájemný zápas, který já jsem vyhrál. Bylo to uznané bodovým rozhodčím na místě, podali protest a asi po 2 měsících ten zápas stornovali. Takže si o tom nemyslím nic, máme no kontest a teďka se uvidí. Proleze či neproleze? Neproleze. Vemola is the fake guy, fake champion who was pushed by organization, by his manager, and he always picked his opponent. On the end of the fight, I promise you, the fans gonna love me and I'll be the new king in Prague. On říká, že jsem protlačovaný svým manažerem, kterýho v podstatě ani žádnýho nemám. Manažuju si všechno sám a že prvních pár minut na něj lidi budou bučet a po pár minutách mu lidi budou tleskat. Nevím, čemu budou tleskat, protože on těch prvních pár minut bude ležet na zádech, takže to je tak asi celý, co bych tomu řekl. A že se připravuje tím, že chodí večer do McDonaldu na burgery, tak to je vidět, jak to myslí vážně. V oktagonu je jenom jeden král a to dokážu na štvanici. Los! Hej, Lev by tě pustil takhle k němu při žrádle. No a kdyby si to zkoušel vzít, to už by byl jiný randál, vítěz. Já si myslím, že to nebude na 5 kol, protože on se bude snažit ukončit a stejně já se budu snažit ukončit. Takže jeden si pro ten konec dojdeme, ten jeden budu já. Samozřejmě, že čím dřív to ukončení, tím líp, protože jako do 2., do 3., do 4. kola, když už ti docházejí síly stát před takhle rychlým strikerem, to se mě úplně nechce. Ideálně jeden takedown na kola už ho prostě nenechat zdvihnout. Tak jako když si ho zaveme kuře, taky už ho nepustí. Už ho nesebereš. Iličo mě říkal, že jsem fake šampion. Jak je pak fake šampion? Já zápasím skoro stejně dlouho, jako on je na světě, takže myslím, že pozná, že fakeový šampion opravdu nejsem a já budu ten, kdo na štvanici bude odcházet s tím pásem přes rameno. Las. Legersky se vrací do oktagonu, což je vlastně i moje výhoda, protože vlastně 2 roky stál, pak se vrátil v jiné organizaci, kde prohrál, takže moc na psychiku mu to nedá, měl se vrátit se mnou a zase ten zápas neměl a já mám zase další vyhraný, takže já si myslím, že pro mě jako plusový body jsou to pro mě. Jsem přemýšlel, říkám, co budu plácat někde tam v tom rybníčku uprostřed, tak zase vezmu nějakou výzvu a vždycky jsem si bral výzvy, v boxu, Moravčík, tohle já nevím, Jidrány, slyšel těma topkama, tady jsem šel, říkám, no tak, hele co, jedeš, prodeš, takový život, no. Tak ta příprava na tohle Legerského už trvá prostě de facto půl roku. Já jsem tu přípravu nějak neměnil, po tom, co jsme byli, co jsem měl ten zápas v Šamoríně a já jsem vlastně už vyzýval hned po tom zápase, tak jsem vyzýval toho Legerského a připravoval se s tím, že to bude on. I vlastně ten drill, který jsem na tom trénink, nebo na ten zápas měl předtím, viděl jsem, že tam mám tu metu jeho, jakoby on byl tam moje meta, který jsem makal a snažil jsem se zlepšovat, no. To právě nikdo neví, jakou má formu, to je na to nejhorší. Že on se odepnul i od těch sítí a všeho, takže jako nikdo nic neví. A já doufám, že přijde v té nejlepší formě, já chci prostě toho nejlepšího Legerského, který je možný.